Milí přátelé, je podvečer druhé adventní neděle roku 2019. Jsme pevnýma nohama v Hradci Králové a tak je to správně. Dnes mezi sebou přivítáme pěvecký sbor Jeroným z Žižkova z Prahy, který bude zpívat pod vedením sbormistryně paní Viktorie Kaplanové a bude s nimi hrát na staré nástroje také pan Ondřej Dobysík. Oni si připravili hlavně starou hudbu 15., 16., trošku 17. století. I hodáli cirkulo, víta dátu sekulo, na to nobis parkulo, per vilkinem, na to nobis parkulo, per vilkinem, Maria. Per bucaro factum es per virginem Maria. Hoc justus sufficer, hoc vitam revoca, una se Deus colloca per virginem, una se Deus colloca per virginem Maria. Per bucaro factum es per virginem, per bucaro factum es per virginem Maria. Aia Domo nescitur, et sudore velitur, suni putus hodie per Virgine, suni putus hodie per Virgine Maria. Tergutaro factum est per Virgine, tergutaro factum est per Virgine Maria. Krásný dobrý večer vám všem. Sešli jsme se tu o druhé adventní neděli, abychom si zaspívali několik kolet a abychom si tak zkrátili dobu čekání na vánoční svátky. Mám moc ráda tyhle chvíle, kdy dojdeme z našich bytů ven, sejdeme se s přáteli a známými a mám pocit, že v tu chvíli jsme si tak nějak blíž. Jsme k sobě laskavější, vstřícnější. Dokážeme přemýšlet o životě i našich bližních, kteří nemají život úplně jednoduchý, lidí starších, nemocných a hlavně těch, kteří jsou bez domova. Byla bych moc ráda, kdybychom, až se odsud rozejdeme, pamatovali na tyto věci, na to, co je v našem životě tu nejdůležitější. Měli bychom být spolu, vnímat se, pomáhat si a pomáhat hlavně těm, kteří to potřebují nejvíce. Pamatujme na to, prosím, protože to by měl být ten hlavní smysl našeho života. Dovolte, abych vám všem popřála krásný advent a šťastné vánoční svátky mezi vašimi blízkými. Christus Boži Syn.